vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u výkladu, který se bude týkat spolupráce, který se bude týkat kamarádství a řekněme i vašich nějakých magických schopností, které můžete aplikovat do vašeho života. Na pomoc jsem si vzal karty Padlý anděle. No a za mnou můžete vidět strom, který je tu malovaný u mě v bytě, na stěnu v zóně, která právě tomu té spolupráci napomáhá. Takže příznačně pod tím vlastním stromem budeme spolu pátrat po tom, co můžeme do toho života vnést, aby se nám v té oblasti začalo nějakým způsobem dařit. Tak se na to mrknem. Tak, přišel jsem padlý anděl Míra. A já, když se na něj ladím, tak mně přijde, že padlý anděl Míra je v prvé řadě dobrý kamarád. Je to vstřícný padlý anděl, který rád komunikuje, který se rád směje, který se rád baví, který vychází s lidmi, není nějak konfliktní a vychází to z jeho čiré podstaty, vychází to z jeho vnitřního nastavení. Má určité ideály, je určitým způsobem i romantik a dokáže mít v oku takovou drobnou jiskru. Drobnou, není to jiskra nějaké velké vášně, ale řekněme, nedrží si zbytečně velký odstup od lidí, nemá na hlavě nějakou těžkou helmu, která by byla neproniknutelná, nebo je to ten typ člověka, který by se lidem stranil, ale naopak bude s nimi komunikovat. V té komunikaci je ale také lehkost, protože on se do ní žádným způsobem nenutí. Pro padlého anděla Míru platí i to, že se rád setkává s lidmi, kteří jsou mladší než on, to znamená, nevytváří si žádné předsudky vůči mladším lidem a vůči dětem. Třeba ve vztahu k dětem je velmi pozitivní, velmi vstřícný. Není to, že by byl hodně benevolentní, to ne, ale dokáže s láskou vymezit hranice, tohle ano, tohle ne. A dokáže se s dětmi nějakým způsobem dohodnout. A zároveň mi přijde, že je i oblíbený v kolektivu dětí, což je něco, co bychom mohli říct, že nám může být dané darem, ale pokud tam nemáme právě žádné odsudky, pokud na ně nejsme vysazení, tak ty děti to cítí a potom mají k nám ve výsledku blíž. Takže se dá říct, že ve vztahu k mladším a k dětem je tam energie pochopení. On chápe, proč ti mladší se vyjadřují tak, jak se vyjadřují, rozumí jejich jazyku. Neznamená to, že by tím jazykem mluvil, když je sám se sebou, ale dokáže vklouznout lehce do té dětské komunikace nebo do té mladistvé komunikace. Tady dokáže se vyloženě přeladit na potřeby dané skupiny nebo potřeby daného člověka. A má určité tajemství. A je nějakým způsobem přitažlivý a zajímavý. To znamená, že si trošičku v sobě nějaké to tajemství i nese. Nebude na sebe povídat úplně všechno, nechá prostor pro to, aby si druzí nějaké věci domysleli. Je to mistr náznaku, který dokáže druhému napovědět a zároveň, když je to i v jeho zájmu, dokáže přistoupit a udělat krok jako první. Využije i nějaké dočasné příležitosti, která se objeví a v zápětí je pryč, ale on po ní kreativně šáhne. Není to tak, že by po něčem hamstal, a není to tak, že by skákal po každé příležitosti, jenom po těch, kteří rezonují, nebo které rezonují s jeho vnitřní pravdou. Cítím, že tam je akcent na to, aby se bavil, aby měl dostatek svobody v tom, že může něco dělat,
nemusí něco dělat. Může pro něco něco udělat a taky nemusí. Je tam hodně takové vnitřní svobody, ale není to strach ze závazku. Takže shrnuto podtrženo, jsou to v celku pěkné kvality, které se máme pokusit vnést do toho našeho života. Ale já se ptám, co je chyták? Co je ten chyták v tomto případě? Tak na to se zeptáme karet dál. Co bude chytákem při spolupráci s druhými lidmi? Padlý anděl David. Padlý anděl David oproti Mírovi se dokáže lehce vznítit a dokáže se velmi rychle odstřihnout a ztratit se ze světa. Dokáže za sebou zabouchnout dveře a zmizet na 4 dny a nedat o sobě vůbec vědět. Což není případ padlého anděla Míry. Ten tam je konstantně, pořád. A neznamená to, že by byl pořád k dispozici, to ne, ale rozhodně neudělá úskok. Je v něm víc životní moudrosti, co znamená, má něco za sebou. A ten David, tomu naopak ta životní moudrost ještě chybí. Je to trošičku nižší vibrace, ten padlý anděl David. A zároveň mi říká, že to, co vás může oddělat od druhých, je touha se prosadit, nebo touha být profesionálem v něčem, nebo být lepší než ten druhý, a nebo si na něčem moc zakládat. Jako kdybyste měli tendenci do sebe vsáknout nějakého ducha práce až příliš moc. Padlý anděl Míra je v práci uvolněný, ta práce ho baví, naplňuje. Ten padlý anděl David na ní nějakým způsobem lpí, dokrašluje ho. Dokrašluje ho v očích druhých lidí. A nebo to tak potřebuje mít. Padlý anděl David si dělá víc srandu z lidí, tu jízlivou, která nemusí být tak okatě jízlivá, ale může mít takový podton. Padlý anděl Míra nic takového neudělá. On to tiše přejde, nebo se tím vlastně nebude vůbec zaobírat, protože to není jeho přirozeností. Takže si musíme dávat pozor ve spolupráci s druhými lidmi, i s kamarády, na to, abychom je příliš nezraňovali svojí prostořekostí, kterou stavíme na piedestal, protože si myslíme, že nám to dává svobodu. Že to je svoboda. Ale je to jenom nedostatek umění, lásky plné komunikace, kterou padlý anděl Míra zvládá na jedničku. Takže se zdá, že tady před námi leží úkol a ten úkol je posunout se k lásky plné komunikaci, která bude, řekněme, promoudřena našimi životními zkušenostmi. Tedy budeme sahat do pole svých životních zkušeností, nikoliv do pole pracovního, ve kterém bychom se nějakým způsobem vydělovali nebo oddělovali od druhých. Ještě se podívám jednou kartou na to, co nám to přinese, když tohle uděláme. A vychází nám tady padlý anděl Mirek, který nevylučuje to, že bychom mohli být v nějakém slova smyslu profesionály. My těmi profesionály v klidu můžeme být. Dokonce můžeme být velmi úspěšní, jenom když dáme stranou touhu potom být velký, mít nějakou pozici a upřednostníme to, že jsme se všemi v takovém, řekněme, podnětném vztahu, ve kterém i ten druhý může vedle nás zaujmout rovnocenou pozici. Tak jo, tak doufám, že tenhle výklad vám trošičku osvětlil, co se děje v oblasti vašeho kamarádství, práce a jakou magii máte použít na to, abyste to vylepšili. A budu se těšit příště. A pokud se vám video líbilo, dejte určitě like. Ahoj.
Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustra, Marlén Šucová, Itaka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila Cerelová, Helena Dívková, Vladislava Edirová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Grigorová, Vladislava Čandra, Gary Bansuri, Kotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Maria Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuša Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Rezlová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Svorňová, Zdeňka Vatulová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhar, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.